Zdar, tady Mára a tohle je moje první video na tomto kanále. Jak můžete vidět, hrajeme hru Smite, což je vlastně o tom, že hrajete za, dalo by se říct, reální bohy, který opravdu jakoby, nevím jestli existují, ale lidi si opravdu vymysleli, nevím jestli Rama existuje, ale jako, víte co myslím. A je to fakt dobrá hra. A ještě se chci omluvit za špatný mikrák. A možná ne úplně nejlepší kvalitu videa, ale to když tak dořeším potom. Už jsem natočil jedno video, ve kterém ale nemluvím, který uvidíte potom za Anubise, což je, kterýho byste mohli znát, to je bůh smrti, egyptský bůh a je to dost dobrý bůh. I když já ho úplně nemusím. Tak já hraju hlavně za Fenrira a Jamose. Tohle je bůh portálu a je římský a Fenrir je norský. Podobně jako třeba Thor nebo Loki. Tak. Tohle teď jsem dal na ukázku jenom jakoby denní hru. To tady můžete vidět, můžu si vybrat nějaký boha, Anubise už jsem šel, tak zkusíme třeba Thanatose, což není úplně těžká postava. A vlastně je tady různé účel hry je zničit někomu titána a přitom se zabíjíte a ničíte tavrky. Každý má 4 útoky, z tohož jeden je ultina, která je většinou nejlepší, jak u koho. Tak. Thanatose je docela lehká postava. Má třeba Pentu, i když Pentu jsem se dal jenom za Fenrira, a to 2krát. Ale skoro kvadru tady. Je to jako v LOLku, kdo zná, LOLko je asi známější než Smite. Takže tady jsou ještě killy, double killy, triple killy, quadra killy a pentakilly. Takže abych to popsal, tohle je vlastně Conquest a je to denní hra, která se každý den mění. Mám trošku ping, protože zrovna natáčím, tak mám ping, ale ten ping mám furt, i když se natáčím, protože mám špatné Wi-Fi. Tady si kupujete itemy, ty když tak popíšu ještě v jednom videu, jak je to s itemama. Máte tady i voice packy a takhle je vlastně, to mi přijde úplně super, že vlastně můžete zmáčknout, já nevím, třeba tady VVGL, znamená jako good luck, takže nemusíte psát good luck a ještě k tomu jsou voice packy. Takže prostě místo good luck, tak prostě good luck. Což je fajn. Máme 2 Anubisy, to je dobrý. Pro ně jsou hodně dobrý na Conquest, když se nadlevíte. To bylo i v tom videu, který uvidíte potom. A tahle denní hra je vlastně, že vám nabíhá gold
o 75 víc. Thanks. No problem. Here. Thanks. Help. O 75 goldů víc a je to all pick, což znamená, že si můžete vzít třeba například 8 Anubisů. Ježišmarja. Prosím. Jak to, že tam není? Tady je. Trefa. What? How can this be? Death's grip grows. Your left tower is under Ach, jo. No jsem, jak vidíte, hodně polamil. To fakt brutálně. Takže ten Thanatos je teďka trošku nadlevený. Jo, tak abych popsal útoky Thanatose. On má nějakou pasivku, že vlastně má lifesteal, když někoho zabije. No, já asi takhle to udělám. Zkrátka, udělám ještě jedno video, kde popíšu Smite úplně dopodrobně. Je to sranda. Tohle hra se úplně nedaří, na rozdíl od tamtý. A tohle je fajn docela denní hra. A spíš to srovnám, protože to trošku feedím. Mám v plánu natáčet taky na společném kanálu jménem LMS Games. A tam budou natáčet ještě s Lindefexem a se Smilou. Ne, Thanatos, ne. Help me, ne. Kosu. Tohle mělo lamen. A už tam letěla ta kosa. Proč to tak feedím? Zrovna teďka na videu. To mi se taká sama. A ono je. Ale tak tým zatím docela dobrý, takže to snad podrží. Bear your souls to me. Be right back. Okay, attack. I will cut your life strings. Trefa, nice. Nice job. Nice job. No. Bylo trošku nadlavenější, takže to asi prohraju. Death's grip grows stronger. Asi určitě. I když nevím, proč mi na takový damage, když je volá vlnu, ale dobře. No dobře, odvaj. Nice. Ne. Bear your souls to me.
This is awkward. Leva hodně vždycky trošku požitou teda, když... Ale aspoň má hapno, no. No nic, každý den není posvícení. Tak tam hodně dobře vytrává. A konečně. You cannot escape death to me. Get some careful. Nice. An enemy has been slain. How can this be? Hell awaits you. Your killing spree. Tak jo, tak to by jako ukázka mohla stačit a zatím čus.